Dámy a pánové, vítejte v další hodně rychlý recenzi. Dneska se podíváme na elektrickou kytaru se strohým, ale výstižným názvem. Jackson JS Series Dinky Archtop JS32Q DKA HTAR TPB. Je to klasická hokejka od Jacksonu, Superstra s dvěma hambáčema. Má to tělo z topolu, top je z javoru, krk je javorovej taky. Tadyhle je takový ten spoj klasický, je to protože ta hlava je zahnutá, takže to je ze dvou kusů javoru. Hmatník je prosím vás ze dřeva, který se jmenuje Amarant. Má to teda dva jacksonovský humbuckery, který se nazývají high output podle popisku, takže mu je asi docela vysoký output, bych tak typoval. Profil krku pojmenovali speed neck, což asi znamená, že by se na to mělo dát hrát rychle, což vám bohužel nemůžu ukázat. Ovládání, hlasitost, tónová clona, třípolohový přepínač. Je to hardtail, tak není tam žádný tremolo, takže to je taková jednoduchá, přímočará kytara. Pojďme si ji poslechnout. Na testování tady máme aparát Engl Fireball 25 s 212 bednou. Korekce narovno, začnu na čistém kanále. Krkovej snímač, odevřená tónová clona, hlasitost naplno. Mezi poloha. Mám podezření, že ta mezipoloha funguje tak, že jsou rozepnutý ty dva snímače. Jako nemám to ničím potvrzený, ale ten zvuk je takový hezky čitelný, ostrej. Tak, kobyla. Tak, na kytaře jsou natažený devítky struny, což bych teda asi hned vyměnil za něco trošku tvrdšího. Ale možná, že pro takový ty hráče, co hrajou rychle a potřebují mít kytaru, co neklade odpor, tak by jim ty devítky vyhovovaly. Ale no, to je fakt věc osobního vkusu. Tohle byl jakože čistý kanál toho Engla. Já zapnu zkreslení, což je to, co určitě vás všechny zajímá. Zkysknul jsem tedy na aparátu knoflík, který zapíná zkreslený kanál. Máme furt korekce narovno, gain taky na půlce. Mezi poloha. A krkovej snímač. Tak, vyzkoušíme ještě, co se stane, když vyčistím zkreslený kanál poťákem. Ta kytara má 24 pražců, který jsou docela velký, jsou to takový ty jumbo pražce, si myslím. Jsou hezky začištěný. Na to, že stojí asi ani ne 8 tisíc, tak je fakt jako krásně zpracovaná. Připadá mi, že ty snímače jsou dobrý, že mají takový pevný čitelný zvuk i v high gainu, na který samozřejmě tato kytara je primárně určená. I ten poťák funguje hezky, mám pocit, že jako to nežere zas tak moc vejšek, když se stlumuje, takže to je takový použitelný. No, kytara pro shreddery, co já bych s tím dělal, jako tady nám na to se mi akorát vysmějete v komentech, že jo.
Takže tohle je prostě Jacksonka. Mějte se hezky. Čau.